Čau lidi, zdravím vás u nového videa a dneska se podíváme na trochu víc technickou stránku hry League of Legends. Ať už v komentářích u lolkových videí, nebo hlavně na streamech se lidi furt ptají na ty stejné a samé otázky furt dokola. A co je ten nejlepší na midlane? A co je ten nejlepší do jungle? A jaký item mám stavit na tohle čempa? Já si myslím, že těm lidem, co na to furt musí odpovídat, už musí trochu mrdat a tak jsem pro vás připravil kompletní návod. Pojďme na to. První se tedy pojďme podívat, jak si vybrat ideálního hrdinu nebo hrdiny právě pro vás. Jeden z hlavních ukazatelů, kteří čempioni jsou právě silní, jsou určitě profesionální ligy, jako EU LCS nebo LCK. Stačí se tedy jenom podívat, jaký čempioni se hrají na vámi vybrané roli nejčastěji a udělat si tak přehled, ze kterého můžete pak vycházet. Všechny tyto informace najdete na lolesport.com nebo na videích na YouTube. Je třeba podotknout, že kompetitivně silní čempioni nemusí být vždy ti nejsilnější do solo queue, protože v týmové hře se preferuje hlavně utilita a mobilita čempiona od hrubé síly. Druhý ukazatel je pick rate lomeno win rate na jednotlivých čempionech. Tento údaj najdete na stránce op.gg pod záložkou Champion Analytics, kde na pravé straně si můžete hledat čempiony podle role, win rateu a pick rateu. Je třeba brát v potaz oba tyto faktory, jelikož je pěkné, že čempion může mít třeba 60% win rate, ale když se prakticky nehraje, vzorek, ze kterého toto číslo pochází, je pak absolutně irrelevantní. No a je logické, že čempioni, kteří se hodně hrají a mají i slušný win rate, budou dobrá volba právě do solo queue. Já obecně tyto údaje beru vždy z Vestu a z korejského serveru a poslední, na co bych upozornil, že údaje jsou vždy aktuální k datumu vydání posledního patche. Čísla a statistiky jsou jedna věc, ale věc druhá je, jaký typ hrdinu vyhovuje vám samotným. Například já mám rád takzvané bruisery, což jsou čempioni, kteří mají solidní DPS, ale i toho dost vydrží. Typicky uvedeme třeba Hecarima nebo Renektona. To znamená, určite si typ hrdinu, na kterých se cítíte komfortně a pak až následně vybírejte podle toho, co jsme si řekli na začátku. No a poslední věcí, co by určitě mělo zaznít, je vaše elo a mechanický skill. Obecně na nižších divizí jsou preferováni více čempioni s hrubou silou a menší utilitou a escapem. Důvod je jednoduchý. Hráči na nižších divizí nejsou schopni dobře target selektovat, alias zaměřit se na jeden cíl a nejsou schopni vás potrestat za to, že hrajete právě méně mobilního hrdinu. No a pokud nejste mechanicky až tak nadaní, nesmíte si prostě vybírat extrémně náročné hrdiny, jako je třeba Katarina nebo Riven. Tímto můžeme uzavřít otázku, jak si vybrat správného hrdinu a pojďme se vrhnout na druhou část videa, kde se podíváme, jak najít ty správné buildy, runy a masteries a celkově všechny informace o hrdinech samotných. Jako první možnost bych tu uvedl stránku probuild.net, kde po zadání čempiona se vám zobrazí hráči, kteří daného čempiona hráli a po rozkliknutí i kompletní informace. Nicméně tuto stránku bych bral pouze jako takový základní náhled, když prostě rychle potřebujete informace a nechce se vám na tom strávit moc času. Přece jen ne všichni hráči uvedení na těchto stránkách jsou až tak relevantní zdroj a vidíte zde jen jednotlivé hry a ne kompletní pohled na hrdinu. Asi nejlepší možnost, jak si najít informace k danému hrdinovi, je opět stránka OPGG, kde najdete, jaké runy, masterky a buildy hráči používají statisticky nejvíce. A dokonce zde můžete vidět i win rate, kteří hráči dosahují s určitými kombinacemi buildů, kde je opět třeba se podívat i na pick rate kvůli relevanci. Pokud ale chcete jít opravdu do hloubky a získat ty nejvíce relevantní a kvalitní údaje, nejlepší je vyhledat si profesionální hráče, popřípadě hráče, kteří jsou na určitém čempionovi nejlepší a následně zadat jejich jméno do Match History, kde zjistíte úplně všechny informace. Samozřejmě ideální je si vypsat aspoň 3 hráče a porovnat jejich buildy, runy a tak dále. Tyto hráče najdete na leaderboardu, například na LOLKingu, ale úplně ideální je vyhledat si tyto hráče na LOL Skill Top Listu. Já osobně si vždy rozkliknu nejlepší hráče na daném čempionovi z Koreji a Vestu a pak podle divize, KDA anebo win ratio si vyberu pár jedinců, které porovnám a udělám si podle toho vlastní úsudek, jak daného hrdinu stavět. Já doufám, že se vám video líbilo a informace, které jsem tu uvedl, vám opravdu pomůžou. Všechny použité stránky a odkazy najdete v popisku videa.
Pokud mě chcete podpořit, budu velice rád, když tohle video budete sdílet a pomůžete tak i ostatním hráčům, kteří si neví rady s touhle problematikou. Za mě to zatím bude všechno, moje jméno je Softr a zatím se mějte, čau!